Mikropřednášky ze zlomků, procent, přímé nepřímé úměry a převodu jednotek už máme za sebou. A tím pádem bych vám rád představil tuto sbírku příkladů, kterou jsem pracovně nazval Základy matematiky, která se těmto tématům věnuje. Tato sbírka je určena žákům základních škol někde mezi 5 až 7 třídou. Začneme zlomky a tam si připomeneme, jak se provádějí ty základní aritmetické operace, takže sčítání, odčítání, násobení, dělení zlomků. Takže třeba, kdybychom měli dvě pětiny násobit sedmi, jedna tak si připomeneme, jak to vypočítat, po případě taky, jak provádět úpravy typu krácení nebo rozšiřování. Důležitou součástí budou i složené zlomky, což je vlastně zlomek lomeno zlomek, jo, dvě třetiny lomeno 6 devítin. Jak to upravit, respektive zjednodušit, po případě, jak to odečíst od nějakého dalšího jiného zlomku. Jo, všechno tohleto si v příkladech prosvědčíme. Potom se podíváme na procenta a konkrétně na slovní úlohy, ve kterých se ta procenta objevují. Takže bude o slovní úlohy s nějakou finanční matematikou, nějaké jednoduché úročení, budou to slovní úlohy, kde budou různé grafy a v nich se procenta budou taky objevovat, nějaké úlohy na slevy, po případě zdražování a tak dále. U slovních úloh zůstaneme a podíváme se na přímou a nepřímou úměru a společnou práci. Vlastně přímá a nepřímá úměra jsou Praktickým využitím trojčlenky, takový základní matematický nástroj na základní škole, a bude se jednat o úlohy typu třeba pět zaměstnanců, třeba malířů, namalujou dva byty za sedm dní, jo, ty samé dva byty, a jak rychle namaluje osm malířů. Budeme muset identifikovat, o jakou uměru se jedná. A určit, jak dlouho jim ta práce bude trvat. No a na závěr se podíváme na prosvědčování převodu jednotek, konkrétně jednotek délky, plochy, objemů a času. Tato témata mám zpracována v mikropřednáškách z fyziky, ale ono to je i dost matematické téma, takže to si prosvědčíme také. A primárně se tady budeme cvičit na takových rovnicích, dejme tomu, typu 2,5 metru čtverečního minus 110 decimetru čtverečních plus 1000 centimetru čtverečních rovná se kolik, a teď třeba chci ten výsledek v metrech čtverečních. Jo? Na takovýchto rovnicích si procvičíme převádění jednotek mezi sebou. Seznam všech příkladů, které se v této sbírce nacházejí, spolu s možností si tuto sbírku zakoupit, najdete na stránce, na kterou se odkazuji dole v popisu videa. Tak jako na všechny sbírky příkladů, i na tuto sbírku příkladů je záruka 14 dnů na vrácení peněz. Věřím, že tato sbírka vám pomůže základy matematiky, ať už to jsou procenta nebo zlomky, pochopit mnohem lépe a s ní zvládnete i všechny testy, které vás ve škole čekají. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit naslyšenou u dalších videí online school.cz.